Tak opět zdravím příznivce 350. Dnes jsem vyrobil střešní klimatizaci, která se zrovna neujala, co se týče strojvedoucích, protože tyto klimatizace původně byla inspirace na asynchronu prototypu, ale třetí generace dostala všechny klimatizace vlastně s výdechem přímo do prostoru za krk strojvedoucího, tudíž ty strojvedoucí ty klimatizace moc nepoužívali, protože ty následky, které to pak mělo na záda každého člověka, tak si řekli, že to za to nestojí a radši si otevřeli okýnko. No, ale je to o tom, že prostě dneska to je věci konstruktérů, ty už dneska dokážou ty vývody udělat kdekoliv, i třeba na panelu strojvedoucího. To znamená, to by nebyl problém. No, jak vidíte, tady jsem se pokusil tu klimatizaci tak nějak udělat designově do tvaru té lokomotivy. Šlo by to posunout dozadu ještě, samozřejmě. Je to jenom můj výplod fantazie. Ale jak vidíte, ta mašina jako vypadá fakt pěkně. Jo. To je prostě... Koukejte na to. Brutálně naštvaný stroj. Jo. Teď se podíváme na tu naši originál. No a nastala situace, kdy mě překvapilo, kolik lidí se na to podívalo. Tak asi to lidi zajímá. Takže já jsem se rozhodl, že asi zprovozním jednu z mých pistolek na airbrush a asi udělám nástřih do zbytku lokomotivy, aby bylo vidět, jak prostě by to vypadalo v tom nástřiku té lokomotivy. Jo, takže tohle je teď moje věc, kterou bych chtěl udělat do budoucnosti, nejlépe do krátké budoucnosti. Tak uvidíme, zda mi to čas dovolí. A jo, uděláme to do červeno, béžové, s šedou střechou, aby jsme viděli komplet, jak by to asi vypadalo ve skutečnosti. OK, takže to je dneska všechno. Nashledanou.